době mohou jít lidé bok po boku, dokud je smrt nerozdělí. Myslíte si, že pro každého z nás existuje ideální partner? Někdo, s kým se doplňujeme a kdo je pro nás opravdu druhou polovičkou? A přemýšleli jste někdy nad tím, jak nové technologie ovlivňují vztahy? Tolik ideálních partnerů se ani nepotká. Vydrž, jen to dopíšu, zlato. Proč stále víc lidí dává přednost virtuální komunikaci? Je to jednodušší, rychlejší? Ahoj, prosím tě, nevíš, jak bych se dostal na tuhle adresu? Jo, to je tady. Pojď, já tě tam dovedu. Není na čase odtrhnout se od displejů? Tak vypni mobil a běž.